Jo, tady Mono, jsme tady další video, dneska jsme tady s botama, protože budeme probírat jenom téma, se kterým bych od vás upřímně potřeboval pomoc. A o co jde vlastně, tak když jsem takhle má ve hře, tak a jsem živej, tak prostě v té hře můžu mluvit. Já jsem to zmiňoval v nějakých těch předchozích videích. A to, že tady má všechno v pořádku, funguje a tak dále, ale problém nastává, já teď tady vysadím ty boty, že jo, nebo já nevím. Mám docela jedlou FPS, protože ty boti docela jako berou. Okay, dáme se aspoň nějaký pleasure do videa. Tady klač, OK, takže nemám to fucking tlumič, prostě to je úplně jiná dimenze, ne? Dobrý, ale o co jde, tak teď musím hned umřít na začátku, ty ves, skoro jsem ani nezadal. Nevím, že takže teď když, nevidíte, normálně můžu mluvit do hry, teď umřu. A mluvím, držím to tačítko normálně jako předtím. Prostě a nejde to, takže a když se teď budeme bota, tak opět mluvit můžu, takže z nějakého důvodu v podstatě nemůžu mluvit do hry potom, co jsem mrtvej, takže pokud víte nějaký fix, jak, nebo víte, jak prostě tohle fixnout, tak bych byl velice rád, že jste mi pomohli, protože je to docela dost annoying, nemůžu dávat info po tom, co umřu v podstatě, co jsem zkoušel. Tak jsem se koukal i do nastavení a tady to mám nastavení takhle, takže předpokládám, že by to nemělo být nic s tím společného. Vlastně sluchátka jsem zkoušel teď na těch předešlých sluchátkách, jak jsem měl ten Logitech. To stejný se mi dělo, takže sluchátkama to rozhodně není, nebo třeba nějakýma jako driverama těch sluchátek to taky není. Zvukovou kartou to taky být nemůže, protože ta je taky jakoby jiná, protože tam ty sluchátka měly svoji vlastní zvukovou kartu. Tady ty sluchátka používají zvukovou kartu, kterou mám v kompu. A CS-ko vlastně jsem zkoušel, já vám to ukážu. Jsem zkoušel taky to ověřit ty data, že jo? Když půjdem na Steam normálně, já vám to tady zapnu rychle. Asi takhle. Nevím, jo, dobrý. Jsme tady. Takže jsem dával normálně hry. Jo. A tady jsem dával properties, nebo vlastnosti. A tady si dáme, že jo, ověřit ty prostě game files. A i když to dám znova, můžu dát k ním znova, tak to asi samozřejmě nepomůže. Nevím, proč teď se něco stalo. Dobrý. Můžu dát znova, ale už jsem to dával samozřejmě. A nijak to nepomohlo. Ale samozřejmě reinstalovat CS-ko se mi jako zase kvůli tomu taky nechce, takže pokud byste věděli, já jsem samozřejmě zkoušel Google. Fakt několik článků, třeba i hodinu jsem nad tím strávil, jak to fixnout, ale nenašel jsem si takovýho. Ještě launch options mám takovýhle, takže pokud byste věděli, jak třeba, nebo jak něco takového fixnout, tak bych byl velice rád. Nevím co jinak, tak jo, uvidíme se vám příště, nebo nějaký třeba návrhy, co by mohlo pomoct. Určitě followujte věci, co jsou v popisu videa. A jinak doufám, že se uvidíme příště. Ahoj.